Marku, minulý zápas se určitě nezapotil tak jako dneska, tak jak to hodnotíš tyhle, z pohledu těch dvou zápasů, srovnání? No, srovnání, Jablonec jsme prakticky nepustili do žádné větší šance, ale prostě ta kvalita Plzně je obrovská. Tam to opravdu je o tom, jestli prostě dokážeme to ubránit nebo zmírujeme šancí, a šance měli, ale prostě, jak jsem říkal, dneska měli i trošku víc štěstí Plzeň, protože obě dvě ty branky padly po tečích, takže strašně smutný. Ty jsi ale i spoustu gólů vychytal. Myslíš si, že mohlo to dopadnout hůř? No tak hůř to nemohlo dopadnout. Prohráli jsme, takže nemáme ani bod. Takže i když jsem něco chytil, zase jsem rád, tak bohužel prostě jsme prohráli, ale na druhou stranu jako na takovýmhle výkonu se určitě dá stavět. Prostě my se nemáme za co stydět. Já myslím, že dneska jsme hráli velice dobře. Dali jsme Plzni gól, jeden z offsideů. Já myslím, že to je jako velice dobrý výkon z naší strany. Teď vás čeká reprezentační přestávka. Budete mít trošičku volna nebo budete naplno trénovat? No, budeme i trénovat a bude tam i nějaký volno, takže budeme trénovat a chceme si připravit na zbytek vlastně těch zápasů. Hned po reprepauze nás čekají vlastně těžký zápas Boleslavy, pak doma s Karvinou, jedeme do Ostravy, takže určitě je na co se těšit.